Dobrý podvečer, vážení přátelé, horký letní podvečer. Jak jste jistě vyslyšeli dvě znělky, znělka Studia Beta a znělka pana Joe Doležala. Dneska máme pořad opět s panem Doležalem z LA. Já ho tady vítám. Pane Doležale, u vás dobré popoledne, u nás dobrý večer. Dobrý večer, přeji taktéž. Ano, je to tak. A my tady máme 40 stupňů a kolik pak máte vy? My jsme tady měli odpoledne 35. Takže to, vzhledem k tomu, že vy na to nejste tak zvyklí jako my tady, tak je to v podstatě to samý. No, ano, ale to počasí je opravdu unusual, jak se říká, po celém světě a teď obzvlášť v Evropě. Teď dneska, že ještě pokračuju, jsem četl, že ve Francii byl v Paříži absolutní heat record, který nebyl předtím nikdy dosažený, takže jak je vidět chemtrails a je plně zaměstnán a fakci. A působí, ale ono to není všechno, oni tam jezdí teďka tu Tour de France a tam byla poprvně v historii zrušená etapa, protože tam napad sníh a kroupy, takže tam ty závodníci nemohli přijet. Takže tam Paříži rekordy a tam sníh. Takže To je velice zábavný, tohleto. Já si myslím, že tohle všechno patří k současnému trendu absolutně zmáct lidi, rozložit jim veškerou morálku, všemu tomu, co mu věří, už věřit nebudou, protože všechno je úplně jinak a zvykají si na novou, takzvanou novou realitu. No. A to počasí je jenom průvodní jev, ano. Ano, přesně. A potom samozřejmě už jsme se minule zmiňovali o tom 5G programu, tak to vytvoří novou realitu v podstatě. Ano, zase jsem o tom četl nějaké články, ale jak říkám, já nejsem technicky zdatný, takže já osobně to odmítám jenom proto, 5G, kvůli tomu, že to je super šmírovací zařízení a mě vadí, když jsem šmírovaný. To myslím, že bude vadit téměř každému. Možná, že by to nevadilo třeba Novotnému nebo jiným politikům, ale jako normálním lidem to vadí. A samozřejmě, my už jsme se taky o tom bavili, v podstatě ten 5G signál, ten Wi-Fi má, vám kontaktuje bez vašeho vědomí a hlavně bude kontaktovat veškerý nový spotřebiče, všechno, včetně aut, který nás nutějí, aby jsme začali kupovat, to znamená elektrických aut. Ano, elektrický, který, ano, ano. Který nám potom jednou vypnou, samozřejmě. Ano, protože, ale ono by to stejně bylo tak drahý, že by si to mohl koupit jenom někdo, obyčejní lidi by na to neměli. Aspoň tak to takhle vypadá. Ale zatím. Ano. Pane Doležale, u vás se tam dějí nějaké věci s tím Epsteinem. Je to takové podivné. Povídejte, co se tam píše nebo co se tam děje ve Spojených státech. A ten Epstein, ten byl zapojený do toho obchodu s těma dětma, že jo, prostituoval ty malé děti. A ano. Byli tam lidé, velmi prominentní lidé, tam se k němu dostávali, včetně Clintonových a podobně. No a najednou se tam dějí nějaké podivné věci, povídejte. No, abych vám řekl pravdu, já vlastně už nevím, jestli ty novinky tady odsaď můžu komentovat. Respektive jestli budu moc komentovat, protože je toho tolik, že jako já chodím do gymu, do tělocvičny, tam jsou televize, že jo? A když po nich koukám, tam jich mají třeba 20, tak na každém programu jsou jiný aktuální věci, které zrovna probíhají v Americe. A mezi nimi je samozřejmě ten oblíbený Jeffrey Epstein. On už měl jeden problém, to jsme se taky zmiňovali, okolo roku 2001 nebo 2003, kdy ho odsoudili jako sexuálního predátora, neboli zneužíval tenkrát to ještě snad nebyly děti, i když byla tam částečně pedofilie a byl odsouzený. To bylo na Floridě. A no, ale všechno se smetlo pod stůl. Víte asi jeho background neboli tu historii, co měl. On samozřejmě lítal letadlem na svůj ostrov ano, ano. Se všema
nejznámějšíma politikama, včetně Bill Clintona, Clintonových a jiných, tý smetánky tady u nás, demokratický, možná i republikánský, já nevím přesně, to je jenom, co se zatím zjistilo. Takže to, aby asi nemluvila to, tak tenkrát to smetli pod stůl, on v podstatě se mu nic moc nestalo, akorát, že to měl jednu nevýhodu, protože když byl odsouzený, tak už je registrovaný jako nebezpečný člověk, pedofil je prostě proti dětem, ano. Sexuální přečiny, trestní činy. Takže to byl v podstatě nejhorší, co tenkrát z toho trestu on dostal. No a teď určitě už víte, že se to provalilo znova, že to dělá znova. Ano. To, jak se říká, ševče, drž se svýho řemesla, tak to dělá i on. Proslýchá se, že on dělal pro výzvědní služby, takže víceméně nejen žen, dětí, prostitutek na tom svém ostrově, který tam měl zaměstnan nebo je přivez, tak tam přivážel politiky, no to víte, když tam byl třeba tenkrát prezident Bill Clinton, to je sen výzvědných služeb, tak se proslýchá, že pracoval pro výzvědné služby. No nicméně to nemůže ani v podstatě, já si myslím, proniknout mezi normální lidi, protože to by se z toho zbláznili. To není už normální, to, co se tam děje. To je satanismus v největší podobě a od lidí, kterým vás mají prezentovat, to znamená velikánů, politických velikánů a ekonomických velikánů, tyhle všichni tam jezdili, a to z celého světa samozřejmě. Takže to by vlastně, já nevím, možná, že to naopak vyjde všechno na povrch, protože je pravda, že tady jsou tendence zrušit důvěru lidí ve všechno, v co věří. To znamená, že i těm lidem, který oni si zvolili, nebo jim věří, kvůli tomu, že nikdy něco řeknou, což lidi rádi poslouchají, tak vlastně zjistí, že je všechno úplně jinak a že, jak se říká, všechno je úplně jinak. No a abych neodbočoval s tím Jeffrey Epsteinem, tak nám ho kluka chytli a předevčírem, myslím, nebo 4 dny zpátek, ho dali do jailu, v New Yorku, do vězení, před soudem ještě, to je celá předběžnost za zadržení v New Yorku, tak tam dostal svoji celu, no a byl tam zavřený. A předevčírem večer jsem právě dostal zprávu a včera už to proběhlo normálně v tisku, že ho našli, toho Jeffrey Epsteina, ležet v celé ve fetal position, což znamená v pozici dítěte, jako byl srolovaný. To je dost důležitý, proto se o tom zmiňuju. A že měl známky toho, že ho někdo, oni říkají sebevražda, že se chtěl oběsit. Obvykle ty lidi zůstanou viset, ale když se chtějí zabít, ale ne, že by byli ve fetal v té pozici toho nemluvně. Víte, jak jsou strolovaný skrčený. Ano, ano, přesně tak. Tak ho našli. Takže to může mít několik významů. Samozřejmě tady lidi tvrdí, že je to jenom další počet neobjasněných vražd v případě demokratické strany a vzlášť Clintonových, že jo, který to je prostě to, co čtu. To ne, že bych to věděl. A nebo někdo tvrdí, že prostě je to projev satanismu. Takhle bych to řekl. No a ten, protože samozřejmě ten Jeffrey Epstein, ten kdyby začal mluvit, tak všechno to, co znáte, veškerou politiku to i v České republice, protože to všechno bylo vlastně teď po revoluci založeno
na pomoc vlastně politice Spojených států, abych to tak řekl, tak se všechno rozpadne. Jo? A teď ještě souběžně k tomu, aby lidi vůbec si dovedli představit, tak souběžně s tím teď se oslavoval 50. výročí přistání na měsíci, kde ta důvěra už je taky narušená, já myslím těch Američanů, já nevím, jak u vás tomu lidi věří, ale tady vlastně to je hrdost. To je hrdost prostě, který tady to bylo, já bych řekl, ten satanismus tady působil od samého začátku a v tom 69. roce, kdy se bojovalo ve Vietnamu a když tady byli, když tady začala působit ve větší míře vlastně MK Ultra a CIA, tak to byl všechno plán, ten 69. rok, včetně toho přistání na měsíci a programu Apollo, aby lidi začali věřit a aby si nevšímali, aby rozdrobili pozornost těch lidí. To, co se v podstatě děje teď u vás v České republice, v té politice, jo, jak tam máte komedianty, co si o sobě říkají, že jsou politici, nebo ty různý umělci a tak dále. No nicméně, abych neodbočoval od toho Epsteina. Dneska právě vyšlo nová taková zpráva, že má vypovídat Epsteinův pilot letadel, který on používal na ten ostrov, tak nevím, jestli se nedovíme o dalších sebevraždách, ale jestli nebudou vyskakovat zase z oken hotelů ty piloti a tak. Ale každopádně už jenom to, že to vyplynulo na povrch, jako něco znamená. Jak dobře víte, a hodně o tom mluvíte i u vás na programu, tady bojují dvě složky proti sobě. Proto na sebe vytahují různé věci. Ale pak tady je ještě třetí nadřízený, takzvaný orgán, který to všechno kontroluje a řídí to tím směrem, aby to lidstvo pokračovalo správným směrem. Protože, jak víte, tak my jsme jako lidi schopni se vyhubit během jednoho roku všichni. Takže tady to někdo drží samozřejmě a u vás tomu říkáte GP, nebo jo, ten prediktor. No, globální prediktor. I když všichni o něm mluvějí, tak vlastně v podstatě nikdo neví, kdo to je. Ano. A nejsou to rodiny, jako který známe už od 14. století, nebo bankovní rody a tak dále. To nejsou. Tady je ještě prostě možná, že je to pár, to už se nedá říct ani lidí, ale jako myslitelů, který to možná všechno řídějí, který jsou vlastně odpojen od světského života a uvažování. Ale to už zase odbačuju. No, tak tolik asi k tomu Epsteinovi. A přežil to, nebo je mrtvej? No, ne, on je v takzvaném unresponsive stavu, že sice žije, ale když se ho dotknete, tak se neozve, nebo se ho zeptáte. Jo, ve vegetativním stavu, ano. Ano, takže on jako projevy organismu, který tam jsou, srdce mu bije a tak dále, tak to všechno funguje, ale samozřejmě nikdo neví, jak na tom bude, jestli se probudí, až se probudí, jestli si vůbec něco bude pamatovat, jestli tam nedošlo ke ztrátě v úzovkách paměti, jestli ho nechtěli vyloženě zabít, teda jestli se nechtěl vyloženě on zabít. Jo? No, takže to nikdo ještě neví, to se všechno dovíme. Já myslím, že si ho tak trošku nechávají, že to byla víceméně ta jeho sebevražda, další varování pro lidi, kteří by chtěli mluvit, já si myslím, to je můj osobní názor, že by měl takový chudák zpytání svědomí, co všechno proved za života
a co udělal dětem a ta pedofilie, to myslím, že ho tolik netrápí. Takže já si spíš myslím, že to směřuje k tomu, že to je varování pro ostatní. A těch lidí je víc, protože tam máte řidiče, jak jsem říkal teď, piloti, který mají vypovídat. Samozřejmě ty, dovedete si to představit, kdyby, a nejen to, takhle ještě, že přeskakuju, nejen to, že je tam vozil, ale on je i nahrával a já mám pocit, že je i filmoval. Teď dovedete si představit, kdyby tam, to není jako to, že se to tak stalo, nebo že to, co říkám, je pravda. A dovedete si představit, kdyby tam natočili třeba Clintona nebo jiný politiky, který tam byli, jako já si myslím, že asi jo, v různých ze 14 letýma dětma nebo whatever. No, to je totální, to je všechno to, čemu lidi věří a věří zbytečně, jako politikům, většině politikům, v to, co věří, co je od těch von malička pěstovan, ta důvěra, že se mají vyučit a vystudovat a že budou skvělí, to je, všechno by padlo. Jako i to, o čem budeme hovořit, jak jsme se domluvili o tom přistání na měsíci, přestože je to jasný, já si myslím, pro logicky uvažujícího člověka, asi jak to doopravdy bylo, zvlášť když to bylo, já nevím, v 60. letech tohleto, kdy nebyla ještě tak vyvinutá technika, tak o tom promluvíme, tak ty lidi, chápete to, protože teď v podstatě je ta modla peněz, takže všichni už přestali uvažovat a ptát se, co je to morálka, přestali se ptát, co je správný, protože už do lidí cpou pedofilii, že to je normální, nebo snaží se to znormalizovat, jakože to je normální, že ubližují v podstatě dětem nejhorším způsobem, jaký můžou, to znamená sexuálně. Všechno, co bylo normální a co bylo od přírody stanoven, to rušej a vytvářej. A to je, když se zamyslíte, to ne, že by to třeba oni z nich všichni vyznávali, ale oni vytvářejí pro normální lidi alternativní jinou realitu, která, jak už jsem se zmiňoval před třema rokma, bude, vlastně už pochází z toho CERNu, z toho urychlovače. A to je velice složitá situace. Takže normální lidi si myslí, že vyprávím pohádky, ale není tomu tak. Já už jsem před rokem, myslím, hovořil o tom, že bude 5G, 5G systém ustanovený a že bude přeměňovat třetí sort of DNA. Teď například jenom, že to uvážím ještě, když se ti budou říkat, no dobře, ale jak se ta třetí, je to nesmysl, ale i kdyby to byl, dávalo smysl, jak se vytvoří ta třetí DNA. Tak tenkrát jsem říkal, že taky kropením, ale co jsem si taky všim, co oni udělali, teď byla taková aféra ohledně immunization, neboli očkování. A v tom očkování pro děti, už i pro dospělí, tady pro důchodce a tak, i když je to očkování proti nachlazení nebo proti čemukoliv nebo dětským nemocem, tak oni už tam vkládají to třetí DNA, protože to je takzvaný cizí DNA, který oni dávají ze zárodku lidských. Oni používají v těch injekcích, v těch vaccinations. Jo? Takže aniž bychom chtěli, když dostanete očkování, tak krom toho samozřejmě, že tam dostanete olovo jako stabilizátor a tak, tak, nebo olovo, rtuť. Rtuť. Tak, ano, rtuť, hliník. No, ano, přesně tak. Tak ještě dostanete vlastně třetí DNA, který oni potom, dle mého názoru, já nevím, třeba je to jenom součást pohádky, ta 5G, která bude pokrývat celou zeměkouli, vlastně začne vypěstovávat, což je součást tý artificial inteligence, protože nás chtějí, teď to prohlásil předevčírem zrovna ten Musk, Elon Musk, který vyrábí ty Tesla vehicles, že se dojde ke sloučení
lidského těla a artificial inteligence, umělé inteligence. Takže to všechno, když si vezmete ze všech stran, že přeskakuju zase, od je evidentní, že tady jde o snahu ne jednoho blázna nebo jednoho člověka, ale o snahu nějakého grupy lidí, který chtějí celý to lidstvo předělat k obrazu svému. Ne k obrazu, dejme tomu, Boha nebo Mesiáše a, nebo Aláha, ne. To oni jenom používají. Oni to chtějí předělat, ta artificial inteligence v podstatě, a já si myslím, že jsou to satanisti, chtějí předělat a vlastně pomocí všeho toho, co teď vidíme, pedofilie, immunization, 5G, cokoliv jiného, tak to používají k vytvoření té nové reality, která by měla dle nich přijít. Ano, to je, když si vezmeme ty materiály, co unikly, protože jsou lidi, kteří tam pracovali u toho New World Order a informovali potom před nějakými lety poprvé, tak za prvé ty lidi většinou dlouho nežili a za druhý se to svět dozvěděl a proto, aby se tomu zabránil, tak se tomu začalo říkat konspirativní a konspirační teorie a nesmysly, ale ono to všechno souvisí se vším a my tady máme důkazy, že to v podstatě funguje tak, jak oni si naplánovali. No a jeden z těch takových naplánovaných oblbnutí lidí bylo právě ten souboj mezi tehdejším Sovětským svazem a Američanama, když Rusové měli první Sputnik, Rusové měli první lajku živýho tvora, že jo, ve vesmíru. Ano. Rusové měli prvního člověka, Jurija Gagarina, a Američani pořád nic. No a tak museli dát tomu světu ukázat, že jsou lepší a tak přistáli na měsíci. Ale pane Doležan, co je zajímavé, před 50 lety tam bylo několik výprav. Já, abych se přiznal, tak já znám ty první tři, co tam byly, že jo, na té orbitu byl Collins a na tom měsíci s tím Eaglem přistál Neil Armstrong a Buzz Aldrin. Ale ty další už ani nevím. Ale vysvětlete mi, nebo jaký váš názor na to, že za 50 let, když technika počítačová a všechna technika šla neskutečně nahoru, takže se tam nemohou dostat. Nedávno jsem četl vyjádření ředitele NASA, který řekl, že snad do konce roce 2025 by mohli mít vyprodukovaný motor, který je tam vynese. Tak mi řekněte, před 50 lety tam byli a teď se tam nemohou dostat a tam je víc takových věcí. Co si o to myslíte vy? Já osobně jsem přesvědčený o tom, že to byl humbuk. A věřím na smrtelný postoj, co říká Stanley Kubrick. Myslíte z toho režiséra? Ano, ano, ano. Ten natočil Eyes Wide Shut, že jo? Otevřený, zavřený v oči. Jo? No a taky natočil Vesmírná Odyssea 2011. Ano, myslím. Přesně. To je taková známá věc a už jenom podle toho by lidi měli začít uvažovat a dávat si pozor z důvěřivostí. Víte, ono je to těžký a je to až trošku směšný. V roce 2025 budou schopni vymyslet motor. Dobře, no tak my můžeme říct, pane Kapale, že dejme tomu, že budete v roce 48 prezidentem celého světa. Nebo já. Jo? Ty lidi, některý tomu budou věřit, některý tomu nebudou věřit, ale hlavně to nebude nikdo moc dokázat. A to je to samé s tím, jestli je to pravda, nebo jestli z nich děláme legraci. To uvádím jenom jako příklad k tomu přistání. Já nevím, já nejsem technický typ,
v podstatě mě to nikdy nezajímalo, akorát když se teď o tom lidi začali bavit a já jsem si přečet různý materiály, tak nevím vůbec, já víte, je to těžký s tím lidským uvažováním. Když tohle všechno lidi nevědí, jak se s nima chcete hádat, nebo jak to chcete vysvětlovat. Teď je tam přeci všeobecně všichni vědějí, že je tam double neboli dvojitej radioaktivní pás. No, on už jsou čtyři ty radioaktivní pásy. Ano, ale ty dva základní, ano, ty jsou který byly propočtený tím, že aby se ty kosmonauti nerozložili vyloženě, nedostali i hned rakovinu po návratu dolů, tak by tam museli mít 90 cm tlustou vrstvu olova nebo vodu, já nevím kolik, 10 metrů vody okolo té kábiny, aby nedostali smrtelnou dávku záření. Ale to je všeobecně, to nikdo nevyvrací ani. A to je vlastně taková věc, kterou lidi, kdyby si uvědomili, tak tomu nemůžou nikdy věřit. Ne, že by nebyli schopni okolo té kabiny udělat 90 cm vrstvu olova, aby proletěli bez zábran, ale hlavně to bude ta raketa o to víc vážit. Jestliže o to víc bude vážit, tak potřebuje o to víc paliva, aby vzletěla a přiletěla nazpátek. A to je jedno k druhému. To je jako, když se ptáte, co vzniklo první, jestli vajíčko nebo slepice. To je neřešitelná, nebyla tenkrát řešitelná z technického pohledu věc. Takže už jenom kvůli tím rady, samozřejmě je tam plno věcí, které se určitě, já nevím, jestli jste se o tom bavili na rádiu, nebo lidi o tom četli, o těch stínech, jak se vrhají, že tam nebyl vidět hvězdy žádný na těch fotografiích, že prostě, když ta Apollo raketa měla vletět s astronautama nazpátek Zemi a zapálili motory, tak ten motor měl být údajně od toho kosmonauta, který mluvil ze Zemí v té době, jenom 16 cm rozdíl v té kabině. Mm-hmm. No? Takže by nebyl slyšet, jaký by to byl rachot. Ano, ano, ano. A přitom ho slyšeli velice dobře, jak si povídá. Prostě je tam takových technických věcí, které oni samozřejmě řeknou, že je to, že jsou tam jiné podmínky, ale i třeba na měsíci se tvrdilo, že tam je prach, jo, na Zemi. Že určitě to se ukazovalo, že na předešlých technických studiích, když nastartujete raketový motor oproti Zemi, tak to udělá kráter. Tam nebylo nic. Tam se nezdvihnul ani žádný prach. Přesně tak, a ten je tam velice jemný. No, a navíc tam je šestkrát menší přitažlivost. A určitě jste možná viděl ty záběry, já jsem je teda viděl tehdy, ještě před tím 69. rokem, když posílali Rusové, tedy Sověti v té době, tam ty lunochody, ty automaty, tak tam měli kamery a tehdy byl přenos nějaký v televizi o tom a oni říkali, že ty kamery, že tam ty lunochody budou fungovat jenom omezenou dobu, protože potom se rozbijou a že budou mít velmi krátkou dobu na to nafilmování měsíčního povrchu, protože musí nejdřív potom přistání čekat, až se usadí ten zvířený prach, který trvá jako v tom ovzduší hodně moc, nebo v tom váku, co tam je. A tady u toho nebylo vůbec nic, oni tam přistáli, byli vidět záběry, žádný kráter v prachu tam nebyl, vůbec nic, žádný zvířený prach, vůbec nic, je to takový divný. No ale byla tam vlajka. Ale. No a ta vlála, že jo? Ano, přesně. To je výborný, no. A ono toho je samozřejmě víc, těch technických různých
já tomu tak dobře nerozumím, ale vím, že tady lidi třeba psali, že to Apollo mělo sebou dvě kamery. Jo? Hazenblad, který oni poslali ze země, no prostě s tou raketou. A ty, když proletí radioaktivním pásmem, který vlastně ta kabina není chráněná, tak by všechny ty filmy byly exposure. To znamená, byly by to zničený. Ano, byly by černý. Že ty, ano, nehledě k tomu, že ty kamery, jestli by to vůbec nerozložilo celý ty kamery, protože tam, kde údajně měli fotit, teda na měsíci, je od minus 100 do plus 100 cezia, nebyli na to připravený, jako nebyli na to stavěný. Nic z toho prostě nedává smysl. Přivezli dolů, taky jsem slyšel, to není z mojí hlavy, že přivezli ty kameny z povrchu měsíce. A pak jsme se dozvěděli, nebo tady se psalo, já nevím, jak to přesně bylo, ale že v tom 69. roce měli Rusové zrovna velkou hladomor, by se řeklo, protože se jim neurodila pšenice. A tenkrát poprosili Spojené státy, jestli by to tu pšenici dodali, a oni řekli, že ano, teda, že to udělají a pošlou a zachrání jako Ruskou od hladomoru s tím, ale že jim Rusko dodá ty kameny. Ano. Takže v podstatě, co na čem je pravdy, nevím, ale ono, víte, pane Kapele, já vůbec nevím, jestli je to vůbec dobrý, aby se to prokázalo, že nikdy nepřistáli na tom měsíci, nebo že tam nebyli, protože to naruší, jak jsem říkal, veškerou lidskou psychiku a důvěru. Jestliže, dle mého, jestliže se prokáže, nebo začnou během, dejme tomu, roku, dvou, pomalinku a daleko víc se o tom mluvit, tak to může znamenat dvě věci. To znamená, že chtějí nadále rozložit to, v co lidi všechno věřili, a nebo přijde závěrečná fáze toho, že naopak má být takzvaný jako poslední zbraň Illuminatis, jak se říká, je falešný útok UFOs na Zem, aby lidi dostali pod svou kontrolu. Takže to znamená, že všechno tohleto, o čem jsme teď mluvili, že nepřistáli, že to, a že to natočil ten Kubrick, že to všechno bylo naschvál udělané s tím, že teď vlastně lidi začnou nad tím přemýšlet a rozkládat si a říkat, no jo, teď je to blbost. Ale v podstatě tenkrát už oni měli, jak se říká, 70 let dopředu techniku tak vyvinutou, že tohle jenom natočili, že vědějí, že to použijou jako v těle těch letech, dejme tomu v to, okolo toho roku 2020, aby lidi byli narušený mentálně, pak naopak pomocí laseru, dejme tomu na oblohu, nebo jak mají provést ten falešný útok UFOs na Zem, tak vlastně řeknou, vidíte, jediný, co vlastně můžeme udělat, je, že se dáme všichni dohromady. A to je další důvod k tomu, aby se vytvořil New World Order, ano, neboli celosvětový government. Takže co je v tom za hru? Jako vy, já dobře víme, že to dost těžko mohli tenkrát s tou technikou dosáhnout. Je to téměř nemyslitelný. Téměř nemožný, ano. Smysl. Jedině za předpokladu toho, a víte, a co je na tom to nejhorší? Že kdyby to byla pravda, že tohle to všechno udělali, takže tenkrát takzvaně Sovětský svaz vlastně hrál tu hru s Amerikou dohromady. Takže teď je další otázka, komu vlastně můžete věřit. Tak no, já jsem četl knížce od spisovatele Mitchella, Co nesmíte vědět, tak ten se zmiňoval i právě toho o tom humbuku přistání na měsíci,
A protože oni se obávali, že by Rusové to řekli, tak nejenom, že dostali zadarmo tu pšenici, ale Rockefeller ještě vyjednal, že tam Italové postaví za americké peníze tu fabriku v Toliati na ty Žigulíky, že postaví dvě fabriky Kamazu a nějakou továrnu ještě na traktory, ty pásáky na tu Sibiř. A oni tam, neznáme smlouvy, ale on tam ten Mitchell psal v té knize, že v podstatě oni na to přistoupili. Jo, protože oni na tom byli finančně hůř, takže na to přistoupili, no a byli ticho. No ale ono se teďka objevují takový fakta, které, když si dáte dohromady, tak to je takový jako divný. Já teda nevěřím, že tam byli, a já řeknu vám i proč. Já jsem četl, že Neil Armstrong byl hluboce věřící člověk. A prý bylo video z nějaké konference, kde moderátor mu dal takhle na ten stolek Bibli a řekl mi: pane Armstrongu, můžete přísahat na Bibli, že jste chodil po měsíci? A on prý odpověděl: nemůžu, protože ta Bible není pravá. Tak co si o tom máte myslet? Ano, to říkáte správně. Tohle to udělali, ale on to udělal nejen Armstrongovi, ale všem těm kosmonautům, který tam údajně měli být. Je z toho skutečně video a dokonce dostal asi dvakrát od těch kosmonautů ránu pěstí za to, že to udělal. Nikdo z nich na tu Bibli nepřísahal. Přesně tak, nepřísahal, ano. Ano, a teď jde o to samozřejmě jako... Slyšíme se? A teď nám vypadl signál. Teď nám vypadl signál. Už se slyšíme? Já vás slyším. Vy nám tady trošičku vypadáváte, pane Doležale. Teďka vás neslyšíme. No, tak nám to tady teďka nějak... Haló? No, já vás slyším teďka... Slyšíte? Ano, teď už slyšíme zase. Výborně, výborně. To asi bylo nepříjemné, kam jsme chtěli jít. Nicméně já tam půjdu znova do toho tématu. Víte, ono třeba nechtěl přímo říct, že na to nebude přísahat, že to je zase jenom pro lidi, aby to pochopili. Nejen, že tam třeba nebyli a nechtěl na to přísahat, ale v podstatě on to obešel tím, aby na to přímo odpověděl s tím, že ta Bible není pravá, protože ty Bible nejsou pravý, který lidi znají do dneška. Tam z nich bylo vyjmuto asi 14 knih z té Bible, nikdo neví proč. A samozřejmě, jak všichni víme, tak dějiny i knihy píšou vítězové. Jo, takže ta Bible skutečná, která by jako odpovídala pravdě, tak to nebyla ta Bible, kterou předkládal ten redaktor, a proto se vyhnul odpovědi tím, že řekl jinými slovy, chtěl říct, kdyby ta Bible byla pravá, tak bych přísahal, když by nepřísahal samozřejmě, ale vyhnul se tím a zároveň těm lidem naznačil, že ani to, co si mysleli, že je pravda, to znamená Bible, že není tu, kterou předkládal, že není pravá. To znamená, on vlastně takzvaně zabil dvě mouchy jednou ranou. A to bylo jenom asi spíš učin pro lidi, který znají, který věděli tato odpověď. Rozumíte mi? No, protože to je takhle, o to, co se týče Bible, tak je jasné, že byl vypuštěn starý zákon, protože se nehodil. Ano. Byl upraven a teď se teda používá ta novelizovaná Bible. Ano, ano. Kterou si každý samozřejmě přizpůsobí podle svého, ty novodobí Bible. A souběžně teď, že jsme zase přišli k víře a k Bibli, slyšel jste, že ve Vatikánu našli přímo hrob s obrovským množství kostí. Ano, ano. Ano. Takže
Vidíte, jak nám to pomalinku z různých stran všechno zapadá? Zapadá, ano. To je to, co já tvrdím lidem. Oni se nemůžou vzít jednu záležitost a říct, vidíte, ze všech stran, já nevím, jestli je to doopravdy to, že nikdo nebo něco, nebo jak říkáte GP, chce, aby lidi znali pravdu, takže se provalí aféra s Vatikánem, provalí se aféra s Epsteinem, prostě přistání na měsíci, artificial intelligence, jestli opravdu teď to všechno směřuje k tomu, že lidi budou obeznámeni s pravdou, anebo jestli to směřuje jenom k částečnému odhalení a zničení těch beliefs, neboli tomu, čemu lidi věřejí, kvůli tomu, aby... víte, jak to napsal 1781 Albert Pike, že jak bude vedená třetí světová válka, že lidem bude všechno tomu, čemu věřejí, vlastně zničeno, tak ano, důvěra. Ano, dostanou novou. Teď vidíte i v podstatě ty politiky, které to už nejsou jako politici dřív bývali, nebo držej slovo, nebo dělají. To je všechno výsměch. To vidíte u vás, ty pseudopolitiky, které jdou víceméně jenom pro peníze, nebo jdou do funkcí, aby dostali od Evropské unie důchod a rozprodali vlastně českou vlast, rozprodali po celém světě. Nejenže rozprodali, ale já nevím, jestli si lidi uvědomují. Další dva útoky, které byly proti ním u vás v České republice udělané. To znamená voda. Kdo vlastní vodu? To bych si položil takovouhle otázku. Teď to mícení lesu, který tam jak takzvaně vyvážejí lidi, jak jsou hladoví pro ty peníze, protože vznikla nová modla, to znamená peníze za každou cenu, tak jsou ochotní vykácet všechny české lesy. A co je toho následek? Samozřejmě, že bude míň a míň vody. Ano. Počasí už si upravějí podle svýho, to vidíte podle těch hor, to už umějí ovládat. No a samozřejmě, kdo vlastní tu vodu, která vám potom bude diktovat, kdo bude a nebude tu vodu mít a kolik budete za ní platit, rozhodně to nejsou český Camparis. Ne. Jsou, jak jsem slyšel, Francouzové a kdokoliv jiný. Ono to totiž je s tou velolí francouzskou, to je ještě horší, o to horší, pane Doležale, že ona sice ta velolie je registrovaná ve Francii, ale 100% vlastníci sedí v Izraeli a různé tam na tom arabském poloostrově, takže se dokonce tvrdí, že tam mají Arabové, tedy Saudové, že tam mají nějaký vliv. Takže oni nám tady budou rozhodovat přes tu veolí, která je registrovaná ve Francii, komu vodu dají a komu vodu nedají, a přitom ta voda je naše národní nerostné bohatství. Přesně tak. To jsme viděli i s lítiem, že jo, a s čímkoliv jiným, co se snaží nebo co chtějí udělat. Ale v podstatě nejde o ten jeden případ, o kterým se zmiňujeme, ale jde o celý komplex toho, co vidíte, k čemu to směřuje. V podstatě už jsme provincie, už nejsme ani suverénní stát. Ty lidi, ty eurokomisaři, kteří tam jezdí, no tak výborně lidi vykřikují, no oni hájejí čest našeho státu a whatever, a nebo naopak nehájejí a zaprodají nás, ale v podstatě už jenom ten holej fakt, že oni jezdějí hlasovat do Evropské unie, to už je špatně, protože tím de facto uznáváte svrchovanost, nebo respektive nadřízenost té Evropské unie nad naším státem. A to jsme si ale, pane Doležale, bohužel v roce 2003, protože v roce 2004 jsme tam vstoupili, tak v roce 2004 bylo to referendum a my jsme si to jako většina odhlasovali, jestli to nebylo, ale já věřím, že to nebylo zmanipulované, protože oni nám tam rok
do hlav z televize, v novinách, v rádiu tloukli, jak to je skvělý ta Evropa, já nevím, co ještě, že ti lidi tomu uvěřili. A takových lidí, jako, kteří tvrdili, nevěřte tomu, jsou to všechno lži. Já jsem tenkrát říkal, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají, když je to staré české přísloví, takže jsem nabádal, aby lidi nehlasovali pro Evropskou unii, byl jsem považovaný za blázna. A podívejte se, dneska ano. Se ukázalo, co to ta Evropská unie je, že nám zničí vlastní stát a staneme se jenom nějakou jednu z dalších regionů slulama, Evropy. Slulama, pouze slulama, no jistě. Já vím. A nejhorší na tom je, pane Kapale, že ta generace, která tohle ještě dovede porovnat, to, co bylo a nebylo, jsme v podstatě tý naší věkový kategorii. Ano, ano. Ty mladí, jak vidíte, jak teď protestují těch 100 chvilek, nebo co to je, ty jsou hotoví. Tím stačí akorát koupit pivo, aby se mohli ožrat, dát pár peněz a ty už se nenechají ani uplatit jako minulý vlády, že něco prodají a Sobotka a tamhle to a hlasování, ne. Ty už to udělají, ty už nad tím ani nebudou přemýšlet. A s tím oni právě počítají. Ano, přesně tak. Správně, jak jste říkal o tom, co se dělo v těch rocích, kdy jste měli vstoupit do té Evropské unie. Jestli jste si všim, to je jenom, já se snažím podat věci, které ukazují tomu. Všim jste si, jak po tom roce 90. spadly ceny letenek, jak pomalu za 50 korun mohl letět do Španělska. Ano, ano, ano. To všechno bylo dotované, to už všechno bylo naplánované, to už je v tom směru, jak, protože lidi, to víte, tamhle odnikať, který nebyli u moře, tak byli nadšený, přijeli k moři a jak to tam bylo krásný a jak to bylo skvětlý a co tam jedli a jaký pili víno, to, co oni, ty lidi normální, považují za luxus nebo považovali, teď se přivezli aut. Zase to vypadlo. Co se to dneska s tím děje, že nám to takhle vypadává? Halo, halo, pane Doležele, slyšíme se? Ano, já vás slyším. Tak já vás taky slyším teďka. Vážení přátelé, došlo u nás k výpadku internetu, takže jsme museli přehodit vysílání na jiný studio. Vysílala Ivetka Richtaříková. Už jsme to dali do pořádku, takže budeme pokračovat. Pane Doležele, my jsme se bavili posledně, než to vypadlo, o tom přistání. Já bych teď se trošičku věnoval jiné věci, jestli dovolíte. A zároveň, vážení přátelé, omluvte, že jsme, nebyla to naše chyba, tohle to je vyšší moc, přestal jít internet. Tak vydržte chvíli s těmi otázkami, my nejdřív probereme ještě jednu věc, která by mě zajímala. Pan Doležal, vy jste si uveřejnil nad CERNem takzvané purpurové nebe. Mohli byste o tom něco říci? Mě by to samotného zajímalo, protože já jsem něco takového neviděl. No, ono je to teď v podstatě na více místech. To jsem uvedl jenom jako jsem to poustoval z toho titulu, aby lidi viděli, že to dle mého soudu není všechno jenom pohádka. Je to vlastně takzvaná cesta do jiný dimenze. Pravděpodobně současné, ale těch dimenzí je strašně moc. A to za pomocí toho CERNu, urychlovače v CERNu. Ten plní několik funkcí vlastně už od 50. let, proto já si myslím, že ta jejich technika je natolik vyspělá, že to, co my se domníváme, že to je jenom proto, aby nás o to víc zmátli, ale v podstatě o tom už jsem se taky zmiňoval, co ten CERN má za funkci. Já si myslím, že ten originál, ta originální lokace, všechno to, o čem se bavíme a co probíráme, vlastně je z toho CERNu. Ten všechno dle mého soudu řídí. Tam byly vlastně poprvé vynalezeny ty kvantové počítače, D-Wave computer, který teď vzniknul, D, jo, se to jmenuje D-computer, mm-hmm. který v podstatě teď všechno budou řídit, protože už mají
by se řeklo, paměť nebo takovou sílu, že předběhnou veškerý myšlení lidí a teď vlastně ty informace, které oni získávají z jiných dimenzí, proto ten snímek, aby si to lidi dovedli představit, je to v podstatě, já vím, že to bude vypadat trošku směšně, ale ty informace, které by vlastně ani lidi nenapadly a který ta vrchní řídící vrstva potřebuje, proto vlastně zařídili ten CERN, který tam funguje ve Švýcarsku, tak je jak, to je vlastně jakoby satanismus, se, i když vzniknul tady v San Francisku, tohle všechno, to bychom mohli potom, zase slibujeme furt udělat jeden program, jak to všechno ze začátku probíhalo. To právě probíhalo od toho 69. už od 50. let tady v San Francisku. A potom samozřejmě byl vytvořený ten CERN, ale to za účelem ne, dle mého soudu, že oni chtějí pomoc lidstvu a věda a tak dále. Ty informace, které oni získávají, jsou 10% navíc než tu energii, kterou oni do toho vyšlou pomocí těch komputerů. Já vím, že to zní blbě, ale je to tak. To je jedině, proto oni, tomu se říkalo dřív v historii geonanci. To byl, jestli si lidi pamatujou, třeba kartářky, nebo tak, to dřív mohli dělat, nebo Tesla, whatever, hodili se kosky na zem, nebo písek na zem, nebo kávová sedlina a z toho oni takzvaně četli budoucnost. Nebo v případě Tesly dostali informace, které nebyly originálně z hlavy toho člověka. Ten jenom, to byl vlastně přijímač, který potom měl ty znalosti aplikovat a říct je tady v naší společnosti. To bylo tenkrát. A teď tohle všechno, co se vyvíjelo z historie, tak měl nahradit nebo nahrazuje, nebo začal nahrazovat ten CERN, který pomocí tím, že se dostane do jiných dimenzí a zpracovává to vlastně kvantovým způsobem ty informace, tak už dovede předpovídat to, co jsem slyšel, já nejsem technik, dovedou předpovídat, jak lidi třeba budou reagovat, jak je nejlepší je. Oni dají vždycky otázku do té jiné dimenze. Jo, jako lidi se zeptají kartářky, co si myslíte, že se mnou bude, nebo budu mít zaměstnání, nebo vdá se moje dcera, nebo tak. Tak tohleto je vlastně jakoby přirovnání, tenhle ten CERN, to je taková novodobá bába kartářka, bych řekl, nebo prediktor, nebo předpověď, ale s tím rozdílem, že je to založen na technický, specifický bázi a to je to, jak vlastně ten satan, jo, by se dalo říct, vlastně dává ty informace pomocí těch dimenzí, z těch jiných dimenzí, do kterých vlastně my nemůžeme, protože ji nevnímáme, tak jak může dostávat informaci na jak kterou danou otázku. Jo? Uvedu jenom takový příklad, třeba malinký. V New Yorku máte burzu a dřív, jako to bylo možný podvést tím, že ty, který to dělali, tu burzu, měli rychlejší komputery, třeba o půl vteřiny nebo to, a podle toho sázeli a vydělávali peníze. A tohleto, díky tomuhle tomu, o to víc pušovali, tlačili na ten CERN, protože těm lidem, oni si to neuvědomujou, ty, co třeba hrajou burzu, jak to je, ale teď už koupili D-Wave komputery, jo? Je jich asi 5 zatím prodaných, myslím, tady po světě. A
zase trošku odbočím pro ilustraci, aby to, protože tohle to je, to si lidi, aby si to představili. Jestli si pamatujete na fotku ze Saudské Arábie, kde ten král Saudis a Trump drželi tu křišťálovou kouli? Ano, viděl jsem ji. Pamatuju. Ano, tak to je všechno, to nedělají pro legraci, aby si lidi mysleli, nebo že chtějí zastrašit lidi. Ne, to má vždycky, to je subliminální message pro lidi, kteří vědějí, že oni vědějí, co budou dělat. A nejen, že vědí, co budou dělat, ale jak se všechno v budoucnosti vyvine. Jako třeba máte šachovou partii a vyhraje ten, který dovede si představit tahy protivníka, dejme tomu na určitou dobu dopředu, na určitou dobu tahu dopředu, tak tohle to je v podstatě funkce toho počítače mezi jinýma funkcema, který mají. Tak já věřím k tomu třeba, že ta fotka, která vám ukazovala, tak to je narušení vlastně naší to, co vidíme, to je takzvaný vchod, jak by se dalo říct česky, vchod do jiný dimenze, kde oni dají určitý request neboli dotaz, ať je to z jakýhokoliv oboru nebo z toho, co mají dělat, a na to dostanou odpověď z těch jiných dimenzí. Ono je to strašně složitý, tohle to je na představivost. Proto třeba vám tady dávám vzory toho, z jakých stran různej to přichází. Protože oni pomocí toho CERNu právě tvořej tu rozdílnou realitu pro nás. Ještě my furt žijeme v tom, co známe, co považujeme za správný, nebo děti učejí, teda rodiče učejí děti, čím chtějí být a na tom starém základě. Ale to vůbec není důležitý, protože v podstatě celé lidstvo by mohlo existovat takzvaně bez práce a každý by mohl dělat to, co ho baví a být za to placený a přesto by všechno fungovalo. Jo? I oni dobře vědějí, jako třeba, že by všem lidem mohli dávat peníze, aby každý žil dobře a elektrika by mohla být zadarmo, ale pak by neměli jak ty lidi přinutit k tomu, k čemu oni chtějí a k čemu oni vlastně směřují. A tyhle ty a jiný funkce mám právě na starost ten CERN. A je samozřejmě to i v tom případě přistání na měsíci, když vemu, tak jak vy víte, jak my vlastně víme, co je, já nevím, 100 kilometrů nad zemí. Jak to víme? Kromě pár dalekohledů, co ty lidi mají a kam dosáhnou. Jak my víme vlastně, co se v tom vesmíru děje? Jestli je to artificial, to znamená umělé, anebo je to přirozený? Jak my to víme? Že tady třeba udělal, to víte, že Vatikán tady v New Mexiku, v Novém Mexiku před asi 5 lety, nebo to už možná bude víc, založili dalekohled do vesmíru, jeden z největších dalekohledů, to byl Vatikán, jezuiti, kteří to financovali, a ten se jmenuje Lucifer. To nic prostě není náhoda. Jak název toho dalekohledu, tak to, co udělali. To znamená, ten CERN působí, aby měli nálič, aby znalost, aby vytvořili pro nás jinou realitu. Protože vy, když něco neznáte, nebo neznáte nepřítele, nebo nevíte, co se děje, tak se ani tomu nemůžete bránit. Jo? A to je to, s čím oni počítají. Teď je samozřejmě otázka, kdo všechno, jestli vůbec nikdo, je na straně toho normálního lidstva. Protože my nemáme nic, my si nevydáváme peníze, jako oni si vydají, natisknou peníze a všechno to, co my vytvoříme, myslím jako lidi, to znamená, ať je to obilí, nebo ať je to cokoliv, tak oni koupějí za peníze bezcenný papíry. A jenom proto, že ty lidi těm papírům věří. Rozumíte mi?
No tak ono jim taky nic jiného nezbývá, než jim věřit, protože kdyby neměli ty papírky, tak by se umřeli hlady, že jo? Ano, ale to by si lidi měli uvědomit, že rozumíte, lidi je daleko víc, nás je 90%, to znamená tyhletý smetánky nebo ty klas lidí, který to řídějí, já nemyslím politiky nebo bankovní úředníky, nebo to je nic, ty všechny pracují pro ten, a jsou odměňovány tím, kdo to všechno řídí. Vy to vidíte i na našich politicích, ty jedou do Evropské unie a hlasují proti České republice. Jako, jak je to možné? To znamená, oni potřebují schodit důvěru lidí v cokoliv, narušit v cokoliv jiného, jako v hrdost nebo cokoliv, aby věřili jenom tomu jedněmu, a to je peníze, který samozřejmě ve finále taky zrušejí. To je to, co oni udělají. Protože tyhle všichni, ty politici, co si myslí, že mají konta v Německu a ve Švýcarech, jak si pomohli a to, tak to je jenom všechno dočasný. Protože těch se zbaví jako prvních, protože ty lidi, kteří jsou takzvaně vyčuran nebo kariéristi nebo to, tak to všechno oni vědějí. Oni všechno dají právě do těch, dají. Jako evidujou to pomocí těch komputerů, jako naše e-maily nebo cokoliv jiného. A nechávají si to na vhodný okamžik a potom až zrušejí peníze, tak těm lidem zrušejí i konta, těm nevhodným, což bude většina. Takže jo, zrušejí jim i medical, neboli ošetřování, všechno, který budou na těch čipech. Takže ty budou ztracený. A je samozřejmě otázka, jak se naše budoucnost teď bude vyvíjet. To jsem uvedl jako příklad třeba tu vodu. Jo. Protože dejme tomu, když lidi si ještě přispějou, jak jsou hladoví tím, že vykácejí lesy, lidi mají naději, dejme tomu, řeknou ano, je to náš státní zájem, vyvlastňujeme všechny vlastnictví vody v zahraničních firmách, je to vyřešen. Oni to sice můžou udělat, ale bude jim to málo platný, protože ty stromy, které držely tu vodu v zemi, už jsou vymíceny, já nevím, z takových 60-70%. To si lidi neuvědomují. To je právě ta lidská hladost. Oni za modlu toho, že můžou jezdit do Francie, nebo že prostě mají dovolenou, nebo že ukážou sousedovi nový auto, mluví Mercedes, tak za to oni, protože jsou tak krátkozraký, že vlastně nevidějí, že zabíjejí sami sebe. To je na tom to nejhorší. To jsem odbočil teda zase od CERNu. Víte, ale to je vlastně úkol toho CERNu, který samozřejmě, proto se dělají psychologické testy, proto pouštějí v televizi ty jejich seriály, proto třeba v Blesku čtete zavraždila, matka vyhodila dítě z okna, tohle to je sexy, tohle to sexy není, tenhle umírá a krmějí vás těmahle zprávama. Teď si všimněte třeba, já jsem si všiml u Blesku, protože jsem tam se dívám na ty jejich zprávy, abych viděl, kam to směřuje, tak krom toho, co jsem teď jmenoval, tak kromě toho Gota, jak už pohřbívají za života, tam už nic nemá cenu pro ty lidi, chápete to? Dřív to byla úcta ke staršímu, musel být hrdý na něco ten člověk. Ne, teď je to, ať je zasloužilý umělec, nebo je mu 80 let, všechno hodí do koše. Když vidíte, je pár lidí, který já nevím, jestli si to uvědomují, jako třeba ten Novotný, nebo tyhle akademický zdroje, kde vystudují právnickou fakultu v Plzni za 2 roky nebo za rok, to už nic z toho nemá hodnotu. Ty lidi už ani nemají znalosti, ale to oni ani nechtějí, aby ty lidi měli znalosti. Oni v podstatě jenom dosadějí do takového zaměstnání nebo do takového postu, protože vědějí, že na toho člověka něco mají a ten člověk za ty peníze, co by si ubližoval, tak udělá to, co oni chtějí. A v podstatě i proto udělali, jestli jste si všimli, třeba u rodičů, co byli herci, no, co byli sportovci, co mají nějaký jméno, tak ty používají a ty jejich děti si myslejí, že budou pokračovat v kolejích
ani nemusí tolik umět, protože obvykle neumějí tolik. To vidíte u toho herce, jak Hrušinský třeba. Oni prostě nic neumějí, ale žijou vlastně zejména těch lidí a za ty peníze. Lidi musí pochopit, že pro tu vedoucí, pro toho člověka nebo pro ty subjekty, který tohle všechno řídí, ty peníze nic neznamenají, protože ty peníze, chápete to, ty nic nejsou. Lidi řeknou, no dobře, ale jak se budu živit? No velice jednoduše. Kdyby byla republika samostatná, tak samozřejmě musí být něco, co vlastně tu práci, to znamená zedník nebo výzkumný ústav nebo patenty jsou zaplaceny, aby ty lidi si mohli koupit a žít, tak něco takového musí být, ale ne, aby to vydávala Anglie nebo Evropská unie, nebo vám vytvoří speciální evropské dolary, který vám vlastně zdevalvují vaši domácí měnu a řeknou, vidíte, tady to je skvělý platidlo, přijměte to. No a oni si za 3 roky místo evropských dolarů, když padne Evropa, tak si vymyslejí jinou měnu, ale tady není rozhodující to, jestli spadne Evropská unie nebo jestli naše Lady Merkelová potopí Německo, už se z toho celá třese, protože ví, k čemu jde. To má všechno, závěr toho všeho mýho proslovu, jestli dává smysl, je absolutní ztráta důvěry v cokoliv a čehokoliv. Ať je to, teď jsem čet zrovna zajímavý článek, to uvedu jako další příklad, kdy ten, říkají mu Dr. Dead, neboli doktor smrti, myslím, že v Nizozemí, nebo kde vyrobil komory, jakoby plynovou komoru, myslím, že tam dává nitrogen do toho a hned vedle u toho je připojená rakev a říkají ty starší lidi, kteří by už jako nemají smysl života po 50. roce, už by si, anebo jsou nemocní, by se měli rozmyslet a zvolit takovouhle variantu odejítí ze světa pomocí sebevraždy. Jo? Takže tohle to všechno, včetně těch filmů, co vám pouštějí v televizi, kde lidi zradějí pro peníze, nebo já nevím, jestli už tam byly taky ty seriály, kdy pojídají lidský maso. Já jsem nedávno uveřejnil, to bylo z Anglie, nebo fotky, to, jak vyrábějí lidský ne párky, ale klobásy z lidský krve. Jo? To tam je přímo vidět. Jinými slovy, to je takový další pomalinká subliminální message, neboli podvědomej jako vzkaz těm lidem, protože byste tohle nikdy řekl, tak by šli do bláznice a by je zastřelili. Že jo? Takže tohle to všechno je... Tak. A zase nám to vypadlo, ale tentokrát nám vypadl jenom Skype,